Vítejte u dnešního videa. Pozorování UFO neboli neidentifikovaných létajících objektů je doménou zejména Spojených států amerických, odkud bylo v posledních dekádách hlášeno stovky případů. Ovšem UFO se objevilo i nad naším územím a podle záhadologa a publicisty Vladimíra Šišky bylo zpracováno více než 4200 případů pozorování UFO nad naší zemí. Zatímco většina se dala poměrně snadno vysvětlit, v dnešním videu vám představím tři nejzajímavější a nejzáhadnější případy, o kterých dodnes nelze s určitostí říci, zda se skutečně jednalo o kontakt s mimozemskou civilizací či nikoli. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Třetí místo. Miličínské koule. 12. července roku 1991 byl u obce Miličín v okrese Benešov spatřen zářící kulatý objekt, který vyvolal mezi místními obyvateli paniku. Koule se objevovala náhodně na různých místech a údajně ji viděli až stovky svědků. Jenomže místní farář lidem řekl, že jde o boží zázrak a že by o tom neměli mluvit. A tak dodnes o tomto fenoménu máme výpovědi jen od několika málo lidí. Světlo z letící koule bylo prý tak silné, že bylo možné v noci na zahradě spočítat okvětní lístky květin a někteří svědkové mluví i o postavách, jenž kouli opustili a procházeli se po střeše domu. Další člověk hlásí, že se najednou ocitl o 30 metrů dál a o hodinu později a vůbec nevěděl, co se s ním dělo. Veškerá vyšetřování dodnes nepřinesla racionální vysvětlení, takže víme, že se v Miličíně něco doopravdy stalo, ale už asi nikdy nebudeme vědět, co to bylo. Druhé místo. UFO nad Vranovem. UFO nad Vranovem, někdy také nazýváno incident nad Vranovem, je nejznámější a zároveň asi nejvážnější incident pozorování neidentifikovaného létajícího objektu nad českým územím. Tento incident se odehrál 12. července roku 1987 nad vodní nádrží Vranov, která byla v tu dobu plná návštěvníků. Pozorování začalo ve 12 hodin místního času a dokonce byl do vzduchu povolán vojenský vrtulník Mi-24. Podle posádky měl objekt tvar doutníku a choval se velmi podivně. Vždy, když objekt zaměřili do zaměřovače, okamžitě obratem změnil směr a byl schopen vyvinout minimálně nadzvukovou rychlost. Piloti se v pozdějších rozhovorech a vyšetřováních vyjádřili tak, že neexistuje žádný západní letoun ani vrtulník, který by byl schopen takových náhlých změn rychlostí, směru letu, ale především také dlouhého letu bez tankování, který v době od započetí po ukončení sledování trval okolo 2,5 hodin. Dodnes se tak s jistotou neví, co se v červenci roku 1987 na obloze nacházelo a s čím se tehdy piloti vrtulníku setkali. První místo. Odranecké UFO. 11. června 1619, kolem 16. hodiny, se stalo něco, co si obyvatelé vesnice Odranec na Vysočině vysvětlují jako boj dvou mimozemských lodí, kdy jedna z nich explodovala a na zem se snesl podivný hořlavý prach spolu se třemi kusy neznámého tělesa. V dobových textech je jev popisován jako zjevení mlýnského kola se záhadnými literami na obloze. Poté se ozvaly tři ohlušující rány a s hlukotem a pištěním se z nebe začal snášet jakýsi prach. Z ohnivého oblaku se pak vynořily tři předměty, jenž některým očitým svědkům připomínaly hořící kříže. Řítily se přímo na vesnici jako úlomky nějakého meteoritu. Místní obyvatelé po tomto incidentu dokonce dva úlomky našli a nějakou dobu byly uschovány v novoměstském panství, než se ztratili a nikdo už je nikdy nevypátral. Údajný třetí úlomek lidé z vesnice podle zdrojů nikdy nenašli a tak je možná dodnes stále někde v okolí Odrance. S touto událostí se však také pojí legenda o zvláštní bytosti, jenž se usídlila v nedalekém žďárském klášteře, navázala kontakt s místními mnichy a pomáhala v boji proti Švédům za 30leté války. Někteří ji nazývali andělem. Mohlo se tedy jednat o mimozemského pilota zříceného letounu nad Odrancem,
Nebo to je jen čistý výplod fantazie a tři padající tělesa z nebe byly jen obyčejné meteority? No to už nechám na vás. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.